Já jsem to zažila už po třetí. Tak dlouho se těšíte na vaše vysněné štěňátko, až nakonec konečně nastane DD. Probudíte se, vyrazíte na cestu, přeberete si štěňátko, dorazíte domů, jenže co teď? Co dělat, co si připravit a hlavně na co se připravit po příchodu nového štěňátka domů? Tohle všechno vám povíme v tomto videu. Ještě předtím, než si štěňátko přivezete domů, je fajn udělat několik věcí. Tou první je úprava domácnosti, protože je dost možné, že vaše štěňátko bude mít tendenci všechno kousat, trhat, ničit a dělat loužičky. Uklidním vás, toto všechno je úplně normální, ke štěňátkům to zkrátka patří a tomu všemu se budeme věnovat v samostatném videu. Domácnost proto zkuste před příchodem vašeho štěňátka co nejvíce zabezpečit. Zejména schovejte všechny dráty, elektronické přístroje, pokojové rostliny, elektroniku, čistící prostředky, všechno, co by mohlo štěňátko zranit a samozřejmě všechno, o co nechcete přijít. Za zvážení určitě stojí dočasné odstranění koberců, koberečků a také se zamyslete nad tím, jestli štěňátko nebude mít přístup na balkon, schody, zkrátka někde, kde by mohlo propadnout a zranit se. Pro vaše štěňátko byste taky měli mít připravenou nějakou základní výbavu, tedy potřeby, které budete do začátku potřebovat. Mezi to může patřit například miska na vodu a na jídlo, nějaké hračky, obojek nebo postroj, vodítko, místo na spaní a podobně. Určitě je taky potřeba mít pro štěňátko připravené krmení a první několik dní je určitě fajn, pokud vaše štěňátko budete krmit tím, na co bylo zvyklé od svého chovatele. Postupně potom můžete začít přecházet na vámi zvolený druh krmiva, ať už granule nebo maso. Já krmím dvouměsíční štěňátko 5x denně a tříměsíční štěňátko potom 4x denně. Ty už nejsi štěňátko. Nejsi štěňátko. Jakmile přijedete domů, zkuste zamezit zbytečnému stresu, kterého je pro takové miminko všude spousty. Určitě se na nového kamaráda těší i všichni členové rodiny, známí a kamarádi, ale zkuste nejprve poprosit, aby štěňátko nechali vydechnout a seznámit se svým novým domovem. Štěně najednou muselo opustit vše, co doposud znalo, svou matku, sourozence, dočasný domov uchovatele a je na cizím místě s úplně cizími lidmi. Mějte proto pro své štěňátko pochopení. Nechejte ho nejprve prošmejdit nový domov a ukažte mu, kde má svůj pelíšek a místo pro odpočinek. Pokud máte zahradu, určitě můžete vzít vaše štěňátko i tam, popřípadě ho můžete nechat zkusit vyvenčit se na obojku a vodítku venku. Každé štěňátko je jiné a každé bude reagovat na první hodiny a dny v novém domově jinak. Přesto je však důležité udržovat první den nebo dva doma klid, nezvat si hned domů všechny příbuzné a nechat štěňátku čas na to adaptovat se. Štěňátko bude potřebovat vaši pozornost, čas a péči. Buďte mu proto oporou, ale zároveň ho nechejte určit si míru kontaktu s vámi. Některé štěňátko se vydrží mazlit celé hodiny, zatímco některé si raději bude chtít lehnout a pozorovat dění v domácnosti pěkně z dálky. Je dobré si hnedka ze začátku nastavit nějakou přibližnou denní rutinu a také pravidla, která budete dodržovat. Myslete na to, že to, co štěňátku dovolíte teďka a jaká pravidla nastavíte, bude vyžadovat i potom, když bude dospělé. Rozmyslete si proto dopředu, jestli vašeho pejska pustíte na gauč, do postele a podobně. První noc bude jedinečná, možná si štěňátko krásně zvykne na nový domov a bude spát celou noc, anebo se mu možná bude taky stýskat a vy se moc nevyspíte. Je fajn si několikrát za noc nastavit budík a jít štěňátko vyvenčit, popřípadě poslouchat, jestli si o venčení neřekne samo. Během dnu i nocí si dávejte pozor na to, abyste na jeho případné kňučení nereagovali přílišnou pozorností. Pokud totiž na jeho kňučení budete reagovat tak, že ho budete hnedka mazlit, objímat, utěšovat, mohlo by se velice rychle naučit, že právě takto si získá vaši pozornost. Podle toho, v kterém týdnu života jste si vaše štěňátko přivezli, bude samozřejmě potřeba ho vzít k veterináři. Veterinář může štěňátko zkontrolovat, ale nejdůležitější je samozřejmě očkování.
takto malá štěňátka se očkují zpravidla třikrát s tím, že první očkování je ještě u chovatele. Nezapomeňte taky na pravidelné odčervení a zeptejte se vašeho veterináře na všechno, co vám není jasné. Můžete samozřejmě začít chodit taky na procházky, ale než bude vaše štěňátko plně očkováno, je důležité, abyste se pohybovali pouze po bezpečných místech. Choďte tedy pouze tam, kde se hromadně nevenčí psi, nepohybuje se tam zvěř, nejsou tam odpadky, vždy to všichni známe, a případně se potkávejte pouze s pejsky, o kterých víte, že jsou zdraví a kompletně očkovaní. Štěňátko na procházkách nepřetěžujte. Takové základní pravidlo je, že štěňátko může ujít tolik kilometrů, kolik je mu měsíců. Takže dvouměsíční štěňátko může ujít 2 kilometry, čtyřměsíční štěňátko může ujít 4 kilometry a tak podobně. Já však s tém pro jistotu chodím ještě o něco méně. Vaše štěňátko zatím pravděpodobně nerozumí povelům, slovům ani větám. Neví, co je to nesmíš, fuj, nechápe, že na gauč se nesmí skákat, ani že se doma nehodí dělat loužičky. A toto přesně bude váš úkol. Vy jako trenér a takový průvodce světem vašeho štěňátka ho budete muset naučit všechno krok za krokem. Věřte tomu, že to bude parádní dobrodružství a zážitek na celý život, no a já doufám, že náš kanál vám v tomto ohledu bude přínosem. Pokud hledáte inspiraci, co a jak trénovat s vaším štěňátkem, určitě se podívejte na stránky online psí školy, kde naleznete kompletní návody a videokurzy, co a jak trénovat s vaším štěňátkem. Moc vám děkujeme za zhlédnutí, přejeme vám hodně štěstí s vaším štěňátkem a budeme se na vás těšit zase u dalšího videa. Ahoj!